Lípa je oficiálně náš národní strom, a to už od všeslovenského sjezdu, který se konal v Praze v roce 1848. Tento strom posloužil i jako objekt fotografické soutěže, kterou v těchto dnech vyhodnotili na magistrátu hlavního města. A každý soutěžící mohl poslat 4 snímky. Záleželo čistě na soutěžících, jak téma uchopí, jestli třeba se zaměří na detail, nebo vyfotí celý kompoziční celek, anebo právě vychytají třeba zimu nebo nějaké specifické roční období. Soutěž se skládala ze dvou kategorií. V jedné mohli lidé fotit jubilejní lípy po celé republice a v té druhé se pak měli zaměřit na lípy, které rostou po Praze. Někteří soutěžící to s pořízením snímků neměli tak jednoduché. Čekala jsem na tu příležitost, protože nemám fotoaparát s širokouhlým objektivem, tak jsem musela poměrně docela poodstoupit. A lehla jsem si na tu trávu tam a čekala jsem, až tam fakt nikdo nebude. A čekala jsem tam na tu fotku asi dobrý, tak půl hodiny, 40 minut. Projekt podpořil i magistrát hlavního města. Právě v Praze budou totiž letos vrcholit oslavy 100 let od založení republiky. I proto bylo takové téma soutěže vybráno. Zapadá do toho letošního konceptu, kdy slavíme 100 let České republiky a lípa je náš národní strom. Tak si myslím, že to je moc pěkná akce, protože samozřejmě, když lidé o těch stromech něco vědí a on každý k tomu napsal nějaký příběh, tak si jich potom samozřejmě i víc váží. Vybrané fotografie byly ohodnoceny a jejich autoři si odnesli věcné ceny. Snímky národních stromů teď budou do konce roku zdobit chodby pražského magistrátu. Jan Varga, Televize Praha.